dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, učitě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych v úvodu především přivítal pana Karla Dragouna, kterýmu jeho tři synové a nejmladšímu jsou 4 roky koupili lístek na dnešní večírek tady. Tak vás tady, pane Dragoune, v rámci vašich 50 srdečně vítám. A gratuluju synkům k tak dobrýmu vkusu, že vám koupili zrovna tohle představení. Já jsem dal dneska otázku, umíte si spočítat úroky a odpověď je 63% ano, 28% ne a moji oblíbení 9% neví. Já jsem ji dal, protože pořád čtu o těch exekucích, přijde mě to děsivý a je to hrozný a mnoho lidí to týrá. Myslím si, že to je z velké části daný taky tím, že si skutečně lidi neumějí spočítat ty úroky. Tady mimo jiné z těch 28%, který si neumí spočítat úroky, tak ze statisticky zprůměrovaného vzorku 21% z nich má vysokoškolské vzdělání. Jsou jako dobrý vysoký školy, když pak neumíte spočítat úroky, no. Ale je to teda z tisíce asi respondentů. Ale já to říkám taky, protože všude se píše, že ta společnost, jaksi ta finanční gramotnost není dobrá té společnosti a tak dále. A do toho jsem si teď přečet odchod ředitele České pošty, který odchází a dostává roční plat 8,5 milionu jako odchodné. S tím, že předtím měl plat teda 300 tisíc měsíčně a 300 tisíc ty odměny měsíční, takže když se mu dařilo, což si neumím představit, že by se mu nedařilo, měl plat 8,5 milionu ročně. A já jsem si říkal, tady je negramotný finančně i stát. Jako já, chraň pánbu, že bych někomu záviděl, že bych byl proti tomu, ať má někdo dobrý plat, protože je daleko větší šance a pravděpodobností to je kvalitní služby. Ale promiňte, ředitel pošty za 8,5 mega. A teďko jsem si četl furt těch textech, proč má 8,5 milionů, že tam je 30 tisíc zaměstnanců. To je hodně, to je pravda, no. To je dost. Ale že prý rozhoduje strategicky. A jak jako? Že třeba řekne, Luďku, zavřeme nějaký pobočky. On řekne, který myslíš, Jindro? A řekne, abych zavřel ty, co nefungují. On řekne, to budeme muset zjistit, který to jsou teda. Nebo zavedeme nový podací lístky, to najde, lidi jsou na to zvyklí a mašiny to zpracovávají. Jako strategický na poště, no dobře, určitě tam je taky strategický. Ale do toho jsem si podíval, že lékař zdravotnického zařízení státního má kolem 60 tisíc, takže se dá říct, že Českou poštu by mohlo vést 5 doktorů. Tady je opravdu něco prohnilého v tom financování státu.